Takže čau, já vás vítám u nového videa. Před chvilkou jsem dotočila další fanfikci, ale řekla jsem si, že hele, mám tady udělaný světla, mám tady spoustu věcí rozdělaných, tak proč nenatočit něco dalšího, když už jsem se rozmluvila a než se k tomu zase dostanu a než zase budu muset psát bakalářku a všechny věci, že jo? Takže samozřejmě jsem prostě skvělá, že mě to napadlo, ne? Každopádně dneska, teda teďka, já jsem našla svoje starý příspěvky, který jsem psala na blog a přišlo by mi jakoby zajímavý si některé ty věci přečíst. Jakože jsou tam i třeba nějaký starý povídky nebo něco a myslím si, že by to mohlo být docela zábavný. A aspoň uvidíme, jak se moje psaní na blog vlastně změnilo od té doby, ne? Že bych teď byla hodně aktivní na svém blogu, to bohužel nejsem, protože kámo, já nestíhám život. Ale rozhodně to málo, co tam je, je stokrát lepší než to, co jsem teď třeba viděla, jo? Takže se jdem na to podívat. Nevím, čím mám začít, jakože docela mě tady zaujala, já jsem tady přečetla si část nějaký povídky, co jsem tu psala a bylo to vyvolaný nějakou anime fotkou, kterou jsem tam dávala nebo co. O tom, jenže já jsem jí vole smazala, brácho. Ale co jsem z toho pochopila, tak to byla basically fotka, která, kde jako typka drží vysokýho týpka za kabát a on odchází, něco v tom smyslu. Takže dojemný, I guess, takže to není důležitý. Jdeme se podívat, co to tady kláka vytvořila. Nebývá moc často, aby to ve vztahu zvorala právě holka. To je diskutabilní, ale ok, dobře, tak jo, asi, no nic, nebo asi, já myslím, že v tomhle na pohlaví nezáleží, pokud jsi debil, pokud jsi kráva a prostě buďte loyal lidi, buďte loyal a buďte hodný. A pokud nejste loyal a nejste hodný, tak s nikým nebuďte a zahojte se a pak s někým buďte. Je to. Nebo alespoň já si to doposud nemyslela. Jenomže pak stačí říct něco hodně špatného, co tomu druhému ublíží a na vině jsou i holky. Bylo mi teprve 17, když jsem se s tebou rozešla, Aarone. Ona takhle mluví k němu. Okay, bro. Byl jsi skvělý kluk. Takový, jaký by kluk měl přesně být. Bro, v kolika jsem tohle psala? Doufám, že netřeba... Ne, tady mi bylo asi 15. Asi v 15 jsem tohle psala. 14, 15. Starostlivý, pozorný a zkrátka perfektní. Možná až moc. Ono, když se ten druhý až moc zajímá a stará, začne tě to pak už otravovat. No jasně, musíš mít svůj prostor. Tomu jako asi rozumím. Ale jakoby... No, čteme dál. Připadala jsem si jako pitomý děcko, co si nezvládne zavázat ani tkaničku u boty. OK, to je špatný, to bych taky nechtěla. Jenomže Aarone, ty jsi to neviděl. Ty ses prostě neustále staral a ujišťoval, jestli jsem v pohodě. Tak to mi nepřijde asi jako špatně? OK, jdem dál. Nestačilo ti, když jsem řekla ano, je mi fajn. Ne, ty chtěl, abych ti k tomu vyjmenovala všechno, co už mě netrápí, co už je za mnou a pokud se našla sebemenší věc, která mi vrtala hlavou, hned se to muselo začít řešit. Ale to je dobře, bracho. On chtěl komunikovat. On ti chtěl pomoct. Terapie. A ty vole, jako si chtěla být, já nevím, kámo, nějaká deep bůh ví co a hrát si vole na main character, bro, že jako nebudu říkat. Já nevím teda. Když mi někdo nedej bože ublížil, byl si Aarone přehnaně ochranitelský, majetnický a mnohdy i žárlivý. Když mi někdo nedej bože ublížil. Kamo, týpek se jí vole asi očividně zastal, když jí někdo prostě, já nevím, se do ní navážel nebo podobně. Kamo, co si stěžuješ, vole? Já nevím. To by si chtěla, vole, nějakého fuckboye, vole, který mu budeš úplně
tele, nebo jakože fakt jako fuckboy, který se o tobě absolutně nebude zajímat a budeš prostě vyřeš si svoje s***čky a podobně. Holka, co chceš, vole? Co chceš, očividně? A jo, občas mi to prostě přišlo sladký, protože sladký, vole, týpek se tam si jaký porval a ona, Jezus, to je cute. Fuj, tak teď jsem si chtěla dát focku. Protože tak bylo vidět, jak moc ti na mě záleží a jak moc chceš ukázat ostatním, že patříme my dva k sobě. Ale má to své ale. Já vím, že jsem za to měla být vděčná, že jsem pitomá, když jsem opustila kluka, jako jsi byl ty. No, zatím teda on je docela green flag, nechci nic. A na jednu stranu toho lituju, protože jsem s tebou zažila ty nejkrásnější chvíle ve svém dosavadním životě. Ale vím, že bych do budoucna byla nešťastná. A já si chci pamatovat převážně jen ty krásné momenty, Aarone. Tak on je toxic nebo je to softboy, vole? Já nevím, kámo, on zní jako ideál, on je fakt takový ten mix mezi tím bad boyem, který prostě se za tebe postaví, vole, a zmátí to, kdo se choval blbě. Ach, kámo, mě bolí klouby po dnešku. A mezi tím softboyem, který prostě k tobě přijde a bude se zajímat, jak se cítíš. On je vyloženě zlatá střední cesta a typce to není dost jako co chceš. Co chceš, kámo? Všechno to začalo v mých 15. Pamatuješ? Mohl být říjen, asi 3 odpoledne. Byla jsem na brigádě v kavárně mojí tety, když si tam Aarone vešel. S plavými vlasy spadajícími ti do tváře, rozepnutým tmavě zeleným kabátem a úsměvem od ucha k uchu. Za tebou šel tvůj nejlepší kamarád Luis, s kterým jsem doteď ještě v kontaktu. Ty asi ne, hádám. Mně se líbí, že to... Kamu, to je BDS, kamu, mně se to líbí, jak je to napsaný, že to jakoby říká jemu. Jo, to je prostě, jak je to povídka, je to dobrý, je to, jako má to na mě pozitivní. To už takový lepší psaní trošku, sice mi bylo 15, ale Jakmile se tvoje achátové oči, ty vole, zas má zelený oči, vole. Achát je zelený, že jo? Jo. Jsem blbá, ne? No není úplně, ty vole, to má několik možných barev, já si říkám. Ale má i zelený, no tak jako achátovej, vole, achát může být jakýkoliv, tak týpek má duhový oči, vole. Prostě týpek je perfektní, může měnit i barvu očí. Jakmile se tvoje achátové oči setkaly s těmi mými, věděla jsem, že nebudeš obyčejný zákazník. Dobrý den, pozdravil si mě pobaveně, jako bys nemohl uvěřit, že takhle malá holka už někde pracuje. No, to je jako v 15, pravda, jakoby. Poprosil bych jedno perníkový latte a jedno karamelový. A typka vytáhne moje pytlíček s p***em a... Say less, bro. Ne, Klary. Tady máme romantickou povídku. Poručil sis a nepřestával na mě zírat s menším ohromením. Jistě, špitla jsem. Kamo, já začal šipovat, mě se to úplně líbí. Šipitla jsem a začala tvou objednávku připravovat. Třásly se mi z neznámého důvodu ruce a ty jsi z toho musel všimnout, protože jsi v sobě zadržoval smích. Už tenkrát jsem to poznala. Vždycky se totiž kousneš do jednoho koutku rtů a přimhouříš oči. To je hezký, to je hezky napsaný. Postavila jsem před tebe 2 čistě bílé kelímky, ze kterých se ještě kouřilo, a zvedla k tobě nervózní pohled. Jména? Zeptala jsem se a v duchu jsem si nadávala, protože se mi trochu chvěl hlas. Já jsem Aaron, mám to perníkový latte. A tohle je Luis, ten má s tím karamelem. Sdělil... Já nevím, co s ním, vole, asi endorfíny, p***o, se vyplavujou. Sdělil se mi s úsměvem a já na kelímky krasopisně nadepsala tvé i Luisovo jméno. Pak si zaplatil a s rozloučením odešel. Už ten den se mi utkvěl v hlavě, protože se mi nestávalo, aby na mě někdo někdy takhle zíral. Další den si přišel zas, ale už sám. Objednal si opět perníkové latte, propaloval mě zeleným pohledem a pak si s mámnutím odešel. Opakovalo se to asi další 3 dny, než se mě konečně zeptal na jméno. Caitlin, odpověděla jsem ti stydlivě. To je moc pěkný, řekl si a já věděla, že to myslíš upřímně. Já upřímně jako třeba nevím, co mám říct na to, když mi někdo třeba pochválí jméno, nebo jakože, nebo kdyby mi někdo pochválil jméno, chápeš, jako ty vole za to nemůžu, kámo, to mi vybrali rodiče, tak poděkuj, nebo pochval to jim, jako...
Chápete mě? A to je asi stejný shit, jakože... jsi hezká, protože, vole... tak se narodíš, nebo jako... Tyhle, to je zase jako overthinking, vole. Kam jsem se to dostala zas? Díky, uculala jsem se, protože jsem nevěděla, jak jinak zareagovat. Pracuješ tu dlouho? Navázal si najednou rozhovor a ve mně to řvalo udivením. To je docela dobrý obrat, ty vole. Pár týdnů, odvětila jsem. Já si říkal, myslím, že bych tě nepřehlídnul. Ty pak flertuje už? To je frajer. Chodím sem totiž už nějakej pátek, vysvětlil a já kývla na souhlas. Takže stálý zákazník, typka, flirtuje zpátky. Ne, promiň. To bych ti měla začít dávat slevy. OK, prohodila jsem a ty se zasmál tím svým krásným hrdelním smíchem, z kterého mě vždycky zašimralo břiše. Nic tvrdýho tam není, je tam týden, vole. Začíná být docela smutný, ty vole, nechce, aby jako to skončilo blbě. Týden na to Sim se mě zeptal, jestli bych nechtěla jít někdy ven. A já nechápala, kde se v tobě bere ten zájem. Proč by si ty, třeťák, chodil s prvačkou, která není nijak moc zábavná a většinu času stráví na brigádě nebo koukáním na starý filmy. Já bych v 15 taky chtěla mít, vole, brigádu, kamo, takhle jednoduše, vole, v kavárně. Proč? Tu odpověď si mi dal hned den takzvaného rande. Jdem dál, mě zajímá, jak to dopadne. Stál si před kavárnou, kde jsme měli sraz, o 5 minut dřív a mně to přišlo hrozně milý, protože si vzal i košily. On si vzal košily na rande. He too cute, bro. O 5 minut dřív a mně to přišlo hrozně milý, protože si vzal i košily. Já na sobě měla takovou roztomilou červenou mikču a ty jsi mi pak říkal celou dobu karkulko. Okej, okay, asi v pohodě, to už je na mě moc sladký asi. Šli jsme do kina. Na Piráty z Karibiku 5. Let's go, Jack Sparrow. To je můj táta. A to by ani nevadilo, že si to neustále tiše komentuju, jak jsem měla vždycky u filmu či seriálu ve zvyku. Nevadilo ti to a to si ještě ani nevěděl proč. Kamo, to je hrozně moc napínavý, už to nechci, vole. Když jsi se mě na to pak ptal a já jsem ti řekla, že chci být režisérkou a scénáristkou, viděla jsem v tvých očích uznání a zájem a byla jsem hrdá na to, co jsem si zvolila za svůj budoucí sen. Typka má v 15, prostě to je hustý. Dobrý, ta už to má, vole, nalajnovaný, kámo. Pak ale nastal moment, kdy nás uviděli nějací tví spolužáci a já se začala příšerně stydět. Ty holky, co tam byly s tvými přáteli, na mě koukaly svrchu a ohrnovaly nos. Jediný Louis se na mě usmíval a dodával mi tím odvahu. No, tak tady, vole, už to cítím, vole. I smell zradu. Nevím, chtěla jsem říct, I smell čele, to jsem si říkala, že moc. Ty jsi se s nimi ale nezačal bavit. Ne, ty jsi jim prostě pouze zamával a šli jsme dál. Kámo, ten týpek je třeba 100% perfektní, nebo jakože to je úplně jako to, co chceš, to je vyloženě boyfriend materiál, vole, nebo jako... A on jí to, nebo... Nic. Společně, vybral jsi tu chvíli mě a ne je. Jo? Protože typický bad boy nebo fuckboy by byl jakože, a nevím, bracho, jsem prostě šli ven, no, a prostě víš, jako snažil by se jí dát stranou, nebo jí jako, nebo by vůbec o tom nemluvil. A to pro mě bylo ohromně důležitý, víš. No, to se ti nedivím, vole, to je docela důležitý aspekt. Proč jsi mě vlastně pozval? Nedalo mi to a už jsem se tě rovnou zeptala. Protože mi přijde, že rozumíš životu. Chtěl jsem takovýho člověka poznat. To je upřímně jako ale pěkný. Protože mi přijde, že rozumíš životu, brácho. To je za mě hrozně dobrá pick-up line. Ať už to myslí vážně nebo ne, tak... To je cool. Jako většina kluků je jako, proč jsi mě vybral, no tak proč jsi pěkná, víš, jako... Jo? A týpek, protože mi přijde, že rozumíš životu.
jsem přišla o slova, vole. Chtěl jsem takového člověka poznat. Odpověděl si i hned a já přemýšlela, jestli jsi tu odpověď předem nenaplánoval. Rozumím životu. Zvedla jsem obočí vysoko nahoru a ty si pouze kývl. Nejsem si jistá, jestli jsi mě dobře odhadl, řekla jsem tiše, ale ty si mou domněnku hned na to vyvrátil. Odhadl, Caitlin. Protože to, jak se na lidi díváš, o letčem vypovídá. Máš v sobě něco neurčitýho, co se mi jednoduše líbí. Týpek je jak z knížky. No, on je vlastně jakoby z povídky, to je ten problém a napsala jsem to já, vole, takže to samozřejmě, no, ale není to samozřejmě učitel Styles, vole. Týpek prostě, kamo, kde tohle se rodí, ty vole, tyhle muži? Uměl si to s holkama. A já vím, že bys mi nikdy nedokázal zahnout. Vím, že bys mi tímhle způsobem nikdy neublížil. A to je důvod, proč jsme se my dva rozešli, chápeš? Jsi tak zatraceně dokonalý, Aarone. Tak moc. Nepiješ, nekouříš. A tak to není jakoby důvod k dokonalosti, jakoby, já nevím, jako když máš člověka rád, tak ti je jedno, vole, jestli si sem tam dá cigáro, nebo že sem tam jde na večírek a tam si dá, vole, chlast, jo. Ale okej, asi beru point. Jsi chytrej, jsi hezký, sportuješ. Umíš mě rozesmát v každý chvíli. Jsi až moc perfektní. Až moc perfektní pro mě. I get it. Takže takhle to je, vole. No tak asi chápu, okej. Typka se prostě necítila bejt dost, no. To mi je líto upřímně. 2 roky jsem přehlížela tvou dokonalost. Tyhle 2 roky, to je ta hranice. 2 roky mi nevadilo, že se až moc stará a že vyhrožuješ klukům, kteří se na mě usmějí a že potrestáš ty, co mi skřiví byt jen jeden vlásek na hlavě. Ale ten poslední půl rok, to už se nedalo. Ty telefonáty, zprávy a nečekaný návštěvy. Zmlátil si dokonce Louise, zmlátil si svýho nejlepšího kamaráda, kterého si znal dávno přede mnou, protože mi řekl, že jsem ta nejúžasnější holka na světě a protože mě pak dlouze objel. A to nebyl úplně perfektní, ne? Když má takovýhle anger issues, bro. Nebo chápeš, jakoby? Ach jo. Měl jsi pocit, že ti mě bere a přitom to tak vůbec nebylo. Nikdy bych tě neopustila kvůli žádnému jinému klukovi. Nikdy. Ani kvůli Louisovi. A proto jsme se rozešli, víš? Přesně kvůli téhle potyčce, když jsem viděla, čeho jsi schopnej. Caitlin. Tak ale to zase jakoby nepřeháněj, víš co? Jako furt to s ním můžeš probrat, furt to můžete, vole, začít dílovat, nevím. Ale kvůli tomu jednomu přešlapu, já nevím, no, tak jako dobře, mlátit někoho je blbý, ale tak prostě tě měl rád, nebo jako jsem divná, než proto mám pochopení. Caitlin, překvapil mě Louis, jakmile jsem vyšla z domu. Louise, ahoj, co ty tady? Zeptala jsem se úžasle, protože bydlel na opačné straně města. Přišel jsem sem, abych ti něco řekl. Zněl divně. Poznala jsem na něm, že se necítí příjemně, ale přesto jsem ho pobídla k tomu, aby mluvil. Víš, já... Je debilní ti to říkat teď, když máš Aarona, jsi s ním zjevně šťastná a já jsem akorát jeho kámoš, co tě může jen obdivovat zpovzdálí. I tak chci, abys to věděla. Takže Louis to, vole, začal, kámo. Nemáš jet do holky, která je s tvým nejlepším kámošem. Vole! Začal předříkávat svůj pracně naučený monolog a mě se rozšířily zorničky překvapením. Jsi nejúžasnější holka, kterou jsem měl tu čest poznat. Caitlin, vážně, závidím tě Aaronovi tak moc, že se bojím, že se z toho až pomátnu. No, ale tak to smá koule, víš co. A já vím, že je to špatný. Vím, že je to špatný a že bych tak neměl mluvit, protože mám rád jak jeho, tak tebe, ale dusit to v sobě, to je příšerný. Kdybych byl upír, hned bych ti po tomhle rozhovoru vymazal paměť. Oh shit, odkaz na upíří deníky. Přesně tak, jak to udělal Damon v upířích denících Eleně, jestli si to pamatuješ. Přes filmy a seriály seš tu ale ty, takže ti je asi jasný, jak to myslím. Vychrlo to všechno na mě a mě nenapadlo prostě nic lepšího, než je ho obejmout.
Dobře, dobře, dobře. Obejmutí fajn asi, ale prostě, kamo, já nevím, jako... Bro, co s tím máš dělat s touhle informací? Když miluješ prostě Louise, teda Aarona. To já ho objala, Aarone. Já můžu za všechno, takže prosím, jeho z ničeho neobvinuj. Stejně jako jsi se zamiloval ty, jako jsem se zamilovala já, nebo i Jack a Rose v Titaniku, tak přesně i tak se zamiloval Louise. Do mě. A tomu přece nemůžeš vyčítat. To je pravda. To nemůžeš. Když se zamiluješ, nemůžeš s tím nic dělat. I když je to, vole, do holky tvýho nejlepšího kámoše. Ale můžeš to ze sebe dostat, ale neměl by si do ní jakoby jet, jo? Protože to už je zlomení jakože brokout, jo? To ne. Je to už několik měsíců, ale živě si pamatuju, jak jsi se na něj vrhl. Otrhl se ho ode mě a zmlátil, surově. Ani nevím, kde jsi se tam tak z ničeho nic vzal. Byl jsi steky bez sebe a ještě více snaštval, když jsem se tě od něj snažila odtrhnout. Pak se mi to podařilo a zmohla jsem se jen na to vyčíst ti všechno, co mi doposud vadilo. Řekla jsem ti, jak už mě otravuje, že mě furt kontroluješ, že už mě nebaví to tvoje přehnaný žárlení. No, to je v píči, když se moc žárlí, to je jakoby, to je blbíno. A to, že mi nedokážeš věřit, to je blbíno. To je blbý. Takže není až tak perfektní, vole, tak jako já ti nerozumím, brácho. Ale co nejhoršího jsem ti řekla, bylo, že mě už nebavíš a otravuješ ty. No, tak to je hodně v prdeli, brácho. Takže jsme se rozešli. Ani to nebylo řečený, ale vyplynulo to tak nějak na povrch. Nebyl to hezký rozchod a to většinou rozchody ani nebývají. Rozešli jsme se s tím, že jsme na sebe navzájem naštvaní, anebo aspoň ty seš. Já se pak za to, co jsem ti všechno řekla, styděla. Kamo, a proč jste to třeba neprobrali dál, já nevím. Komunikace je strašně důležitá, lidi. Strašně. To jak to tady prožívám, ne? Úplně. Já se pak za to, co jsem ti všechno řekla, styděla. Nemám ani sílu to sem znovu psát, takže se ti pouze omluvím. Promiň mi. Promiň mi, že jsem ti tak ošklivým způsobem zlomila srdce. Promiň, že jsem to byla já, kdo to celý skončil. I když vlastně nechtěl. Jsi úžasný kluk, Aarone. Máš teda anger issues, jak debil, jsi trošku moc žárlivý, ale jsi prej perfektní. Já nevím, bracho, to se prostě dá nějak jako vyřešit, ty vole, když se máte furt rádi, ne? Ježíšomaria. Ale jak říkám, moc úžasný pro mě. Ale když není tak úžasný, když žárlí. Chápeš, on si musí... Nebo takhle žárlí, když je schopný mlátit lidi kvůli tomu. Musíš asi očividně s ním nějak, vole, jako měl bys na sobě taky začít pracovat. No neznamená, že ty seš míň, vole, nebo jako... What, bro? Ztrácím se, ale jako baví mě to, ale úplně to sere. Najdi si holku, která tě nikdy neuvidí, odcházet takovým způsobem, jako jsem tě viděla já. Když jsem se tě snažila zadržet, ale nebylo mi to k ničemu. Pamatuju si úplně, jak mi látka tvýho zeleného kabátu, přesně toho, který jsi měl v den, když jsme se poprvé poznali, proklouzla mezi prsty a ty jsi mi navždy zmizel ze života. Kámo, to je docela typý, docela dobrý, ty vole. Jakože úplně emočně, kámo, úplně okej. Ba ne. Navždy ne. Věřím, že tě znovu spatřím vcházet do dveří naší kavárny. Kámo, proč se mi chce brečet, ty vole. Kavárny, kde jsme se před 3 lety seznámili. Kde to všechno začalo. Nechci se s tebou loučit, proto tohle nepíšu. Nechci se ti omluvit a popřát ti štěstí, který si zasloužíš. Ty jsi s rozchody už prožil a vím, že nebyly tak bolestný, jako právě tenhle. Já jsem mi ještě nikdy neprošla a proto mě to tolik zasáhlo. Miluju tě pořád, víš to? Já vím, že ano. Protože ty jsi mě prokouk už tenkrát. Naviděnou, Aarone. Na naše příští setkání. Kámo, tak tohle hitlo, ty vole. Co jsem si myslela, když jsem to psala, ty vole. Jakože já chci pokračování doslova, jakože mě zajímá. Mě zajímá, jak to prostě dopadne dál, nebo jak to bude pokračovat. No tak byla s Aarone, já se tady ptám. Svý 15-letý vole verze, kámo, aby mi vysvětlila,
jak to půjde dál. Já jsem vypila moc kafe asi. Kamo, tohle mi nedělej, Klarino. Klarino, mě to zajímá. Hustý. Hodně hustý. I like it, Picasso. I like it. Jakože tohle se mi povedlo. No nic, tak to bylo na zamyšlení, kdybyste chtěli pokračovat. Mohli bychom to příště tady napsat. Tyhle, to by bylo taky možná docela fajn, jakoby, jak by to dopadlo s Arwenem a napsat prostě, jakože pokračování, to bylo cool. A jenom to natáčet přitom. No, nic. No nic, takže vám děkuju. Určitě se podívejte na Hero Hero. Tam jsou určitě věci už přeběžně. Hlavně tam nejsou cenzurovaný. A máte tam v popisku všechny moje sociální sítě a máte tam i Adama, takže se běžte podívat. A přeju vám všechno nejlepší. Happy birthday, vole, nevím. Takže mějte se krásně a mě vypad už oficiálně hlas super. A užívejte si, máte určitě jarňáky, užívejte si jarňáky, vysokoškoláci, mi to líto, začíná prostě jarní semestr, má to v prdeli, ale nevadí, to dáme. Pa. Kamo, tohle tam ne, tohle ne, kamo, nevím, co to bylo, vole. Ne. Pa, pa.